Zdražování elektrické energie povede mnohé z nás k zamyšlení, jak snížit její spotřebu v našich domácnostech. My vám teď nabídneme dobré rady, jak ušetřit na osvětlení. Pokud je to domácnost, která už je zavedená, tak tam bych doporučil nahradit žárovky úspornou zářivkou, neboli kompaktní zářivkou. Je to vždycky zhruba v poměru 1:5, to znamená, že za 100W žárovku je zhruba 20W kompaktní zářivka. Rozlišil bych je ve třech kategoriích. A to nejjednodušší, i když nemusí to být úplně nejpravděpodobnější, je podle ceny. Nejlevnější jsou do 100 korun, ty bych nekupoval. Potom jsou od kolem 150 korun kategorie takzvaných instantů, to jsou ty s okamžitým startem, a pak je zhruba kolem 250 až 300 korun je kategorie těch nejkvalitnějších. Takže ty nejkvalitnější nejdéle vydrží a mají nejnižší spotřebu? Pokud nebudeme mluvit o té nejlevnější kategorii, té nejnižší, tak zhruba ty instanty a ty kompaktní zářivky, takzvané elektronik, tak má zhruba, ta úspornost je zhruba stejná, tam spíš jde o to, že jsou třeba méně odolní proti četnosti zapínání, ty instanty. Jo? To znamená, když se zapnou třeba 20krát za večer, tak ta životnost je výrazně zkrácená. Od toho jsou potom ty nejdražší, od takovéhle instalace. A pokud si chce někdo pořídit celý lustr, celé svítidlo, co byste mu poradil? Pokud je to zase v domácnosti nebo v baráku, který už je zavedený, kde už je to osvětlení zavedený, tak bych volil něco, kde by mi nevadil tvar té kompaktní zářivky, která není tak tradiční jako žárovka. I když ani žárovka prostě není nic, je to klasika, ale není to prostě nic exkluzivního, nic extra. Takže některým lidem se to méně líbí, ty trubice, ty zářivky, takže tam bych volil takový lustr třeba, kde ty trubky jsou skovaný. A jak postupovat v případě nové instalace? V případě nové instalace je to nejjednodušší, protože tam vlastně vycházím z takzvaný zelený louky a můžu dát cokoliv kamkoliv, ale vřele už bych doporučoval přímo vybírat svítidla, které jsou na trubicové zářivky, ne na kompaktní zářivky, ale na trubicové zářivky, které jsou dneska ve tvaru U nebo kruhu nebo přímky. A už jsou k tomu i krásný svítidla a ty zářivky lze v podstatě získat v jakýkoliv přijatelný barvě světla za přijatelné ceny. To znamená, že tam už bych volil prostě trubicovou zářivku, svítilo přímo originálna na zářivku. Kolik se dá ušetřit na osvětlení bytu? Tam to můžeme složit ze dvou položek. Jednak je položka za nespotřebované žárovky. To znamená, že já třeba za dobu života jedné kompaktní zářivky nekoupím 10 žárovek po 12 korunách. To je 120 korun přibližně, což už samo o sobě není zanedbatelná suma. Teď ty zářivky ušetří zhruba jak 4/5 energie, takže taková průměrná kompaktní zářivka v průměrné domácnosti ušetří, dejme tomu během 5 let, ušetří až několik tisíc korun. Ukázkou úsporného venkovního osvětlení je nedávno provedené osvětlení barokní kaple v Číčovicích. Tamní zastupitelé se rozhodli pro způsob osvětlení, které má vyšší pořizovací cenu, ale velmi levný provoz a dlouhou dobu životnosti. Návrh osvětlení, výpočty, dodání materiálu a usazení světel provedl pan Slabihoudek z Kralup. Instalace osvětlení zde byla mimořádně obtížná také z důvodu blízkosti stromů. Kaple je osvětlena 7 halogenidovými výbojkami o výkonu pouhých 570 W. Je vidět ze všech stran ze vzdálenosti 10 až 20 km, přesto spotřeba elektrické energie na její osvětlení je srovnatelná se spotřebou domácího toustovače. Osvětlení kaple je řízeno automaticky s napojením na veřejné osvětlení v obci.